Takže milý Tomášku, k tvému svátku ti přejeme všechno nejlepší. Dostaneš dáreček. A Nikolko, ty chceš taky dáreček nebo ne? Ne. Aha. No a tak pojď se podívat. Tady máme pro Tomáška tričko, na kterým se píše Daddy is my superhero and I am his biggest fan. Krásný dvě trička. A tady Tomášku, podívej. Je Tome, Helena, Tome. Podívej. No a Nikolka, i když nemá svátek, aby jí to nebylo líto, říkala, že nechce dáreček. Tak, dostala taky. Tak to musíme rozdělat, počkej. Máma asi donese nůžky, viď? Asi. No podívej se. To je taková rolba úplně. No to jsou nůžky. Zbali Nikolce ty potravinky, aby mohla prodávat. Takový auto nový má Tomášek. Tak na tě podívej, hele, to se takhle ušmykne. Tady to takhle ušmyknem. Podívej, na klička nůž, jo, takhle. Vykrájet. Tak. Tak. Tady je, podívej, hele, zelenina, prkínko. Jo. To bylo všechno. Brambory, zelenina, houba. Tak, tady do tohoto si to můžeš schovávat. A tady do toho košíčku to všecko dáš, vidíš? No to je krásný. Může vařit Nikolka, nám udělá salát. To je pěkný, že? Jasně, to jsem udělal pohodu. S mým autem. Ty máš takový nový auto.